Nazdar lidi, já jsem Mates.cz, dneska je tu se mnou Škorpik, Čau lidi. také Muffin Čau. a my vás vítáme u prvního videa na našem kanálu LPcraft, kde budeme natáčet videa z Minecraftu, LOLka a také ostatních her. Co dál říci? Já budu natáčet videa z LOLka, také z Minecraftu a i z ostatních her, jako je třeba Call of Duty a Mass Effect 3 a takovýhle různý hry. Škorpiku, z čeho budeš natáčet ty? Já budu natáčet Redstone návody a lolko s váma. Jo, a Muffine? No, tak já budu pokračovat ve své sérii Blbnutí s Muffinem, která je na Deluxe Production kanálu, potom gameplay z LOLka a z všech možných her, takže třeba Plants vs Zombies určitě znáte. A dál to se uvidí. Ano, takže máte se určitě na co těšit. A nevím, co bych víc dodal, to by mohlo stačit. Příští informace řekneme víc informací o tomhle kanálu, protože budeme vědět víc. A to by mohlo být asi všechno, co myslíte? Jo, já bych nic nedodal. Takže ne. dneska můžete čekat určitě 2 gameplay z LOLka a také možná redstone návody, ale nechte se, co se můžou nechat překvapit. Takže já se s vámi loučím a čau. Čau. Čus.